Dobrý den, dnes tu máme velký rybářský kufr NGT. Na první pohled jde vidět, že je opravdu velký, masivní, tvrdý a odolný. Materiál, z kterého je vyroben, je velmi tuhý a tvrdý. Zvenku můžete vidět perfektně polstrované poutko a ze spodní strany tvrdou desku opatřenou velmi odolným materiálem. Samozřejmostí je velmi dobře polstrovaný, plně nastavitelný popruh opatřený protiskluzovým materiálem. Zípy na kufru jsou opět velmi kvalitní. Jdou snadno otevřít i zavřít. Po otevření můžeme vidět několik součástí kufru. Jedná se o tubus na PVA materiály. Osobně jsem si jej zvykl používat na splávky. Dva průhledné boxy na drobnosti či na olova. Taktéž vybavené kvalitními zipy z tuhého materiálu. Oba dva boxy jsou perfektně vypolstrovány. Dále tu nalezneme tři nádoby na dipy či na menší nástrahy. Celá vnitřní část kufříku jde snadno upravit. Zde nalezneme také velkou desku na návazce, opatřenou několika připínáčky. Desku jde od kufru snadno odejmout. Opravdu velmi dobře vypolstrovaný kufr. Doporučil bych ho zejména lovcům na stalking, případně na krátké jednodenní výpravy. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Petrův zdar a nashledanou.